Libor Bouček. Dobrý den. Jim nedávají vodu s citronem, tady je to rozjetější, to se mi líbí. No tak nesmíš chodit do takových těch blbejch talk show. No a nedávno. Nic, nebudu představovat. Já jsem se na ten pořad díval, že se něco dozvím, nerozvěděl jsem se nic. A pak jsem si tě hledal na Google. Tam je vždycky dole, co se nabízí nejčastěji, co lidi nejčastěji hledají svým příjmením. Ježíši Kriste. A víš, co nejvíc hledají? No tak, ne, fakt netuším. Ženy? Životopis. Opravdu. Nejčastěji se hledá tvůj životopis, tak já jsem si říkal, že bychom mohli tady probrat. Ano. Hele, co jsi chtěl být v dětství? V dětství jsem chtěl, bylo takový to obligátní povolání popelář. To ano. Asi lákalo všechny, že máme asi v Češi takový vztah k té špíně, že bylo opravdu. Pak jsem chtěl být řidič autobusu a pak jsem chtěl být chvíli hokejista. A pak, když vlastně jsem se zvážil asi v 11 letech, tak jsem pochopil, že ty sportovní sny by měly ustoupit. A pak jsem zjistil, že nic neumím, tak jsem se začal věnovat tomu moderování. Pak jsem teda byl s Copperfieldem chvíli a řekl jsem si, že bych mohl být producent a že bych mohl dělat jako nějakou velkou show. Tak jsem šel na Damu a tam mi řekli, ať se uklidním. A tak jsem si řekl vlastně, že mi zůstane to moderování. Já neznám mnoho lidí, kteří by jako dětský se měli být moderátorem. To je tím, že člověk vstoupil někdy v těch 11 letech do Dismanova rozhlasového dětského souboru, kde vlastně ta možnost toho uplatnění byla, buď člověk mohl zkusit být hercem, a nebo mohl zkusit dělat v tom rádiu. A mě bavilo to moderování. A navíc v té době začínaly tady ty soukromí rádia. Pamatuju si v 80. letech takový to moderování moderní dělali vlastně jenom v nočním proudu. To byla vždycky ta znělka. A tam byl Miloš Skalka, Martin Hrdinka. Ostrý obraz, dobrý zvuk. No. A oni a teď vyprávěli úplně bizarní, že písničkový festival Sanremo a tam. A teď člověk to poslouchal v noci, říkal si, jak jsem tam nemohl bejt, jsem o něco přišel. Tak člověk to poslouchal, ty moderátory, pak byly ty soukromí rádia, takže ten sen podle mě byl. Já jsem někde načel, že ty jsi říkal, že tě to naučí chovat se, ovládat češtinu, dýchat, chodit včas, být uctivý a pokorný, ano. A nosit tušku. Tušku a talent. A já nosím jenom tu tušku. A zatím to vychází. Hele, ten talent mít musíš, to byl první moderátor. No, v kolik jsi poprvé moderoval? První před lidma. To jsem byl v druháku na Gimplu a spolužačka měla maminku a ta maminka provozovala velký kosmetický veletrh. Kde jsem představoval aktuální odstíny rtěnek pro rok 1997-98, takový barokní anděl se tam zjevil, řekl, dobrý večer, dámy a pánové, dovolte mi vám představit rtěnky. Tak povolaný na to. Ale vzal jsem si tak málo peněz, řekl, příště můžeš, tak já jistě, že můžu. Takže kosmetický veletrh. Že to už bylo placený, jo, poprvé. To bylo placený. No, takže ty od první moderace jsi placený. No. To je krásný. Ty ne? Já ne. Já ještě pořád ne. Já ještě nezačal moderovat. Jednou jsem to zkoušel ples a to můžu říct, že to je peklo. Jo. Maturitní ples, tam tě neposlouchá vůbec nikdo? Ne, no tak ano, to mi volají občas ještě teď. A já jim vždycky oni zavolají a říkají dobrý den. A teď už chodí už i ty zvláštní ty požadavky, říkají, v roce 2021 bude naše třída maturovat. A říkají, my jsme chtěli, aby se to dělal. A já, no jo, ale tak a teď kolik na to máte, ty peníze, teď jako nějaký ty představím, sdělím. A já jim vždycky říkám jakoby, hodně a říkám, a teď si představte, že to můžete propít, ty prachy. A oni, ne, my chceme moderátora. Že mi to přijde bizarní moderovat ten maturitní ples, proč, když to si mají dát sami a pak fakt ty prachy propít a užít si to, protože co tam ty děláš, ty tam čteš ty jména, oni tam chodějí, pak se rozbrečí, když ty místo Blažek řekneš Blašek a to jste celý vy zničil. Je to, ty maturitní plesy, je to bizarní fakt, jestli máte děti a mají sen, že si pozvou nějakého velkolepého moderátora, tak jim to rozmluvte, protože je to zbytečně drahý. To je pravda. No. Prosím tě, a ty, jak jsi začínal s tím Copperfieldem? Ano. To ti bylo kolik, když jsi moderoval Copperfielda? On přijel v roce 98 na jedno vystoupení, vlastně dvě show měl v tehdejší sportovní hale. Měl to moderovat Martin Dejdar tehdy, ale nějak se nedohodli a přišla zase nějaká maminka toho Dismančete, nešťastná, říká, někdo to bude moderovat. A ta vedoucí toho jsou říkala, Libor to udělá. Mě bylo 17 let mi bylo. A já říkám, to není problém pro mě. Ty jsi věděl, kdo je Copperfield nebo Zaksako? Tak díval jsem se na to v televizi a přišlo mi to tak ale bizarní, jo. Že jakoby říkám, jestli to zvládnu. Už jsem dělal ten kosmetický veletrh, tak jsem měl zkušeno. Copperfield nebo kosmeťák? Říkala, si všimli na tom kosmeťáku, že ty rtěnky, že to mám v paži. No tak jsem šel domů, říkal jsem rodičům, to vždycky jsem se vracel někdy kolem 7:30 z té zkoušky toho Dismaňáku, říkám, že teda teď budu dělat toho Copperfielda ve sportovní hale. A mi řekli, jestli jsem pil. A říkal, ne, nepil. Za chvíli bude volat. No a pak opravdu asi za 10 dní volal někdo.
Říká, že zvedl David Copperfield. A máma říká, volá někdo, a říkám, se zvednu. A oni říkají, jestli můžu za týden přijet do Německa za ním. Já říkám, že asi jo, ale že ještě mám odpoledku, takže to musím... to skloubit. A oni řekli, že teda odpoledku, že nevědí, o co mi jde, ale že to teda skloubíme. Jsem to položil, říkám, teď mi volali, je to v pohodě. No a teď jsem tam teda dojel. To bylo tehdy první setkání, oni říkali, přijďte do Oberhausenu, kde měl to vystoupení, tady se hlašte v hotelu, on tam přijde, jak jsem si tam sednul do toho hotelu, měl jsem ten to sako, který se blížilo k té maturitě, protože to tátovo sako jsem si vzal, bych vypadal nějak důstojně. Sedl jsem si na té recepci a oni na mě. A teď on takhle dvakrát prošel a já na něj. Říká, že už asi mě přece, že takhle v branži se známe. Kosmeťák, ty nějakou show. A on furt, a bylo to otravnější, jak jsem furt. Jo. Pak jsem se mu teda představil a pak jsem mu řekl, že je mi těch 17 let a on se zhrozil úplně. Říkal, to ne, to je nějaká chyba, to z toho Sovětského svazu, koho to pozvali. A jsem říkal, ne, to opravdu já. A přišla jeho partnerka tehdy, což byla Claudia Schiffer, která byla, tak jsem jel v autě v 17. odpoledka, že jo, hodil jsem, dal jsem si křipku. Najednou člověk sedí s Copperfieldem a s Schiffer. A říká, a ona na mě jako, háj, ahoj, Libor, Praha. A ten Kapr říká do toho jako překladatel, a ona, překladatel, ano, no strašný. A říká, ale vypadáš jako můj brácha. No. A bylo vyhráno. No, a bylo vyhráno, akorát pak jsem měl toho bratra, ten měl asi 147 kilo. Ale to mě zachránilo. Pak jsem to nějak zvládnul, byl jsem tady s ním, naučil jsem se to, naspaměť vlastně celou tu show a vlastně jsem jako hrozně se na to přichystal. A dopadlo to asi jako dobře, si myslím, že jako by jsem neudělal žádnou chybu a slavil jsem s ním 18. To taky byl takový bizarní, jako protože... Jako na těch 18. No, ona, ta show byla, Copperfield, jo? No ne, ta show byla 3. prosince, já mám narozeně 2. prosince. Ano. A 2. prosince tehdejší operátor Eurotel udělal velkou show a pozvali ho tam. On říká, jasně, budem tam chvíli, udělám tu appearance, nechám se vyfotit, ale pak to je hezký, že ty budeš dospělej, budeš mít 18, tak já tě někam zvu, vyber si místo a prostě půjdeme spolu a oslavíme tvoje 18. Blbý bylo, že to bylo úterý. A ty jsi měl školu druhý den. Ne, to mi nevadí. Já už jsem byl v Eifru, že já už jsem viděl, že už pojedem teď konc spolu, že opustím ten veletrh kosmetický. Těm jsem řekl, že už není jistý, jestli přijdu, že teď už mám toho Davida. Ale ono v tom roce 98, 2. prosince v úterý, ono jakoby ta představa muže, který děláš stovky vystoupení ročně ve Vegas, kde ten noční život trošku jede. A k tomu ta Praha úterý rok 98... A on říká, kde to máš rád? A já jsem říkal, no, kde to mám rád? Že jo? Tak kam člověk chodí ve čtvrtáku na gymplu, tak jsme chodili do... literární kavárny Fungeltu. Tam to žije. Tak jsme tam šli, už měli zavřeno kolem 9:30. Tak jsem si dal 2, on koukal na to a říká, já ti musíš najít místo, kde jsou nějaký holky, jako nějaký klub, diskotéka, prostě kde to žije. A to jsem fakt netušil, protože já jsem nějak jako v těch 17 moc nevymetal a i teď bych nevěděl, dneska je taky úterý, ne středa je, úterý. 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 Taky bych nevěděl, kde jako bude nějaký život divoký. Já ti pak dám vědět. Dneska večer. Ale nakonec jsem se ptal taxikáře, co tam na Starománku byl a ten mi řekl Botanika, což byla nějaká diskotéka tady na Smíchově. Tam jsme přijeli, tam bylo takových 10 obyvatelek Žižkova a Karlína. Kolem 50 let, který se tak jako vlnili. Tam byla taková ta lampa, která se takhle točila s těma barvičkama. Tak on se na takhle díval a říkal, to taky ne. Tak jsme jeli na štvanici. A on říká, je to tady bezpečný, což vypadalo příšerně. Říkám, no bezpečný, to já tam jdu. Tak jsem tam šel, že jo, říkám, dobrý den. A on říká, dobrý den, a říkám, nebojte se, za 5 minut je tady pan Copperfield. Chci se tady, je tady bezpečný. A oni, jak bezpečně, říkám, přijde pan Copperfield. Pak teda on přišel, tam taky úplně prázdno. No a skončili jsme v Roxy, což byla taková jistota, což podle mě doteď to ty lidi nepochopili, protože 2 hodiny v noci a scházíme po těch schodech, co v Roxy jsou, a tam jsou ty lidi, kteří dělají, tak to je nejvíc matroš to. Copperfield. No. Končilo to tak, že on říká, no tak já ti gratuluju, všechno nejlepší k narozeně. A říkám, je to dobrý, já jenom mám takový problém, že já jsem z Klánovic a mě ujel poslední vlak.
On říká, no tak on mě hodí tady do kondíku, kde bydlím a tato limuzína tě odveze domů. No tak jsem přijel někdy ve tři jako zmatoženej domů. Máma říkala, kde jsi byla? Říkám, 18 s tím Copperfieldem, tak co jste pili? Já vlastně skoro nic, protože jsme obešli pár těch klubů. Na druhý den byla ta show. No. A nenudíš se od té doby? Ne. V 18 s Copperfieldem? Ne. No tak co to bylo, může jako nahradit nějaký český lev, česká mis? Já si myslím, že to není vůbec nějakýma schopnostma, ale vlastně jsem dítě štěstěný, že si mě vybrala, nebo jsem se nějak dostal do český sportovní před 6 lety a člověk se najednou dostane třeba k Laver Cupu a zažije tady setkání a je blízko Rogerovi, Federerovi, Nadalovi, vidí tady Anu Wintour, je u toho, byl jsem vlastně v tom obecním domě, kde bylo to gala na začátku září a to fakt si říkáš, to není možný. Kdy tam stojí Björn Borg a říkáš ty jako moderátor, ten z toho kosmetického veletrhu. Říkáš, dámy a pánové, tohle je Björn Borg, John McEnroe, Roger Federer, Rafael Nadal a teď přivítejte Roda Lavera. A děje se to prostě vedle tebe. Takže člověk se tě po Copperfieldovi překvapuje ještě. Je to pravda, no. A tyhle jsou narozeniny nebo zrovna po Praze, říkal, tyhle do roxy nechtěli. Nechtěli, jo. Prosím tě, já jsem někde našel takový zákony moderátor, asi někde říkal, jak se pozná dobrý moderátor, že by měl chodit do práce včas, být umytý a střízlivý. Mm-hmm. To se mi líbí. To je takový základ, co by měl moderátor mít. Ještě to je jako základ. Ještě něco navíc? Tak by měl, asi by měl mít nějaký základní přehled, měl by vědět, že dneska hraje Manchester City s Liverpoolem, zároveň, že jako fakt? Prezident doporučil premiérovi v demisi, ať postaví vládu s SPD a s KSČM. Měl by vědět, že Apple už 100% všechny svoje provozy vede na čistou energii. Měl by mít nějaký takový jako základní přehled, že by neměl být překvapený. Měl by, on je totiž to moderátorství. K čemu se to hodí, když moderuješ třeba mis? Když moderuješ mis, tak se ti to asi úplně k ničemu moc nehodí. Ale je to nějaký ten základní přehled, měl by to ten člověk mít. A hlavně, když máš tu vědomost, tak každá ta vědomost rozšiřuje ten mozek a jsi připravený. A to moderování je dobrý v tom, že nemusíš jít do podrobností. Mm-hmm. Že stačí ten povrch a od všeho vědět jako povrch. Jo. Nepravda je, že já jsem se až díky tobě dozvěděl, jak vypadá mimozemštění. Jo. Mm-hmm. Jako Dolly Buster, akorát jsou chytřejší. To jsem někde řekl. No jo. Ježíš, to musel být lečírek nějaký. No nepočkej, tak ty drogy nebereš, jo? Nepiješ? Ne, myslíš, ano? Piju. Piješ. Co jsem si dal tady to víno? Ne, to jsi někde říkal, že ty neautorizuješ rozhovory, to je mi sympatický? Ne. No nikdy... protože respektuju tu práci. Já milu, jako, a to, že jo, vlastně ty seš, řekl bych, jeden z těch kmotrů těch rozhovorů, protože, ty rozhovory, které se odehrávaly se zahraničními hvězdama ve všech těch týdeních, kterými si prošel, tak to člověk až žasnul vlastně, jako, že si se k ním byl takhle dostal a vec to. To ještě dělali se mnou dneska už jezdí za tebou. No, ale vlastně, když člověk potká toho poctivého novináře, kterých je docela dost, tak přece jako, a je člověk příčetnej, tak proč bych to měl autorizovat? Mně to přijde taky takový výdobytek jako českej, ale ty jsi to odvedl dobře, tak já jsem taky tam řekl to, co jsem chtěl a přece respektuju tu licenci. Jsi jeden z mála. Mimochodem, ty jsi taky dělal rozhovory, ne? S Cher, s Pet Shop Boys? No ne. Vlastně jsme kolegové. Takhle, s Cher, to nebyl rozhovor. S Cher to navázalo, protože jak se povede ten Copperfield, tak se to líbilo. Tak pak Cher, jo. Ne, ono se to líbilo Horáčkovi Michalovi. Že v roce 99, to bylo půl roku potom, udělal nejkrásnější ceny Akademie populární hudby, nejvelkorysejší, pozval Cher, skupinu Ariem a Andreu Bocelliho do Veletržního paláce. Já jsem v té době byl zvyklý poslouchat, měl jsem před maturitou, tak jsem tam přišel, ten Michal Horáček samozřejmě to měl připravený. Připravil se ho trošku delší, než to mělo být, takže asi za půl hodiny toho pořadu už byly delší o 20 minut. A já jsem takhle jako šel, jako ten překladatel, a přišla za mnou asistentka režie, paní Housková, a říká, mámky, ty jsi jediný, který tam jde z těch jako českých. Nějak bychom měli naznačit tomu Michalovi, že je dlouhý. Stojí ten Michal, říká, že z hvězdní galaxie se právě teď snáší zářivá hvězda. Dámy a pánové, přivítejte Cher. Teď zašla hrát i Strong Enough. První jsem šel já, protože ale jsem měl musím mu říct, ať to zkrátí. Takže on Cher, teď ta muzika, první jdu já v tom saku. Za mnou jde ta Cher. A on takhle kouká a já jdu k němu, říkám, Michale, jste strašně dlouhý. A postavil jsem si, jako by se nechumil, jak jsem se postavil vedle něj a říkám, teď už můžete, prosím. A on se zeptal na něco tý Cher, jaký má pocit tady z té Prahy a ona říká, jo, it's lovely city to be here, to spend here time and the people are so wonderful and to see Prague Castle and Charles Bridge, I'm so amazed and I'm really thankful that you're listening to my music. A já říkám, no tohle se jaký dlouhý, já si tomu všichni rozumím.
přece jako srozumitelná angličtina. Říkám, Šer vám vše moc děkuje. Čím jsem to ale... Čím jsi ušetřil 3 minuty? Jsem to suknul, Horáček se na ně pojel, říkal, a já, dobrý, je to dobrý. Pokračuj. Člověče, to no, taky možná troufnu překládat z angličtiny. To bylo šílenství úplný. A teď ale jako, a teď já jsem přišel a měl jsem pocit, že jsem splnil to, co se po mně chtělo. Že jsem mu řekl, že je dlouhý, trošku jsem to zcuknul. A ten Horáček, ten Michal byl úplně brunátnej. Ale nekončilo to, protože stejné číslo se opakovalo, když a teď přichází skupina R.E.M. A zase já. A on takhle tam se postavil a říká, překládat budu já sám. A já říkám, tak to přeložím, říkám, on bude překládat ten moderátor, tomu Stajpovi. A Stajp, no ale dobrý, a oni v té době neměli bubeníka. A ten Stajp do toho přeložil, říká, to není překladatel, to je náš bubeník. Čímž jsme uvedli úplně, ten Michal se strašně naštval. No pak to bylo hrozný balábil. Pamatuju si, že to vrcholilo písničkou Medvídek, protože tehdy Lucie všechno vyhrála. A bylo tam to závěrečný, kdy tam ty lidi přišli a zpívali to. Takže tam já v tom provizorním saku vedle toho Majka Stajpa s tou Šer zpívám Medvídka. To vyšlo v těch novinách a s Michalem Horáčkem jsme si to vyjasnili až před 2 lety, kdy jsem se mu asi po 16. hluboce omluvil. Že tohle, kdyby mi někdo udělal, tak to bych, to prostě šílený. No, ale tak to člověk těch 18 udělá. Takže tohle byl kontakt s Šer a s Ariem. To byl krásný kontakt. Krásný kontakt. No, pak jsem dlouho nebyl v té televizi. No a dneska už tam zase hodně seš. Ano. Mimochodem, řešíš to někdy, aby tě nebylo moc v televizi? Že já znám jeden pořad na internetu. Ten, mimochodem, to je pořad na internetu, který už zrušili, že jo? On se nějak zrušil, sám ten moderátor odešel na jinou televizi. A ten vždycky tam zmiňoval tebe, že na všech televizích všechno moderuješ? A vy jste kamarádi, takže to říct můžeš. Ne, je důležitý mít prostě svého dvorního fanouška. Ano. A já jsem moc rád, že už od dob, kdy byl Luděk Staněk alias Rodriguez, šéfredaktor časopisu Esquire, ta v každém úvodníku mě nezapomněl zmínit. Ten vztah trvá opravdu už 10 let třeba. Já si pamatuju, že mě to třeba na začátku trápilo, že byl třeba úvodník v Esquire, kdy se psalo, dobrý den, tenhle měsíc vám představíme nové vozy od Range Roveru, podíváme se, kde je ideální dovolená, jak zbalit holku, co byste měli mít na sobě, Libor Bouček je debil. A to byl Lučkův takový jako úvodník, takový jako... Jasný, no, takže pak to pokračovalo tím, ale já si myslím, že co se týká stand-up komedy, tak to dělá hrozně dobře. A musím říct, že pro mě i ten pořad, který dělal na streamu, tak v mnoha věcech byl poučnej, protože i když to dělal expresivně, tak to respektuju. A on fakt jako tu televizi sleduje a sledujeme navíc stejné věci, on miluje Anglii stejně jako já. Tak ano, je to tak, někdy... jakoby určitě člověk v té televizi je víc než... by bylo třeba. To si uvědomuji, takže myslím si, že jakoby už to taky není tak moc. No, co? Jsem dlouho televizi neviděl. No ne, já jsem tak počítal, myslím, že Český lev ti chybí, ne? Český lev mi chybí z těch jakoby odevzdávaček a pak Cena Thálie, kde se... Cena Thálie. Ještě Cena Thálie. No a myslím, že ten lev tak třeba může přijít. No chodem, jak moc jsi nervózní před přímým přenosem? Takovéhle akce veliké. Maximálně, protože je to vlastně, že ty, všechno to připravuje ten tým, ale pak ve chvíli, kdy se to rozjede, tak to řídíš ty, máš ten volant a vlastně ty to kočíruješ. Takže je to nějaká zodpovědnost, nejde o život, jako není to nic jako nějak kardinálního, ale je to ten správný adrenalin, je to vlastně jako ten sportovec, musíš podat ten výkon a dotáhnout to. Mě to povídej. Prosím tě, no a máš nějaký rituály předtím? Mám, chodím, takový ten, že něco... chodím do čtverce. Do čtverce? Do čtverce chodím. A říkáme si stejnou věc s paní Vinceovou, tedy s Adelou Banášovou dříve, tak říkáme, jsme šťastě, jsme láska, jsme pokoj. A tím se jako uklidíme. A to je před každým přenosem. A ty miluješ matematiku do dneška? No, no, mám to vypadá jak, jako, že miluješ, že si večer jako sečteš nějaký příklad jako po moderování. No, no fakt. Existuje výborná aplikace, která se jmenuje Quizup. Jo. Quizup, to je normálně, jako tam je... 10 000 kvízů, které jsou... A je tam i matematika. A tam ti dají v rychlosti 10 příkladů a bojuješ proti různým lidem z celého světa. V okruhu matematika, Math General se to jmenuje. To jsou jenom početní příklady. A já jsem první v Česku aktuálně na tomhle tom Quizupu. A... asi 137. v Evropě. Takže tu matiku jedu dál. A to jsou jako jak těžký příklady. Já jsem na Forze vyskočil... 25x44 na čas. Jo, takhle to je. Já myslím takový to, víš co, jak z jedné strany ten dělník kope tu díru za dlouho. To už je složitější. Když by byli příkopáči, víš to takový ty. Já jdu matematiku jenom proti těmhle s tím středoškolákům a studentům 7. třídy základní školy a na tom se tak
Naháním to ego. Tam se neuvádí věk. Jako tam no tam vždycky na mě vykoukne takovej Angličan, který mě třeba 9 a já tak teď uvidíš, kamaráde. No ale dočetl jsem se, že jediné, co neumíš, neovládáš a v čem se nevyznáš, jsou ženy. Ne, v tom se nevyznám vůbec. Prosím tě, co je za problém? No to není jako problém, akorát si myslím, že člověk jako nepochopí ten systém jako jejich uvažování a pak vlastně na to rezignuje, že to už pak jako neřeší. A to ale... nějak jako s věkem zjistíš, že už to nebudeš řešit? No ne, já už to, no, už to neřeším. Jako. Prostě to je tak, jako já myslím, že to nikdy nejde, že 100% to nejde pochopit. Že ta harmonie nikdy nemůže 100% nastat. Není na to nějaká aplikace? Jako zatím ten... ne, zkusím na Kvizapu, tam bude jaký určitě vztahy. Že ty 9letý mi poraděj. Určitě, že bude jaká aplikace, si tu ženu naskeneš, dostaneš ten manuál, ti vyjede. To přijde. Má ráda tohle. Tam je, já jsem dělal nějakou konferenci pro SAP, což je taková ta technologická firma, která se věnuje těm budoucí. A teď jsem to dělal někdy v červnu. A říkají, no a pak tady máme takovou dvouhodinovku, která je o umělý inteligenci. A já, no tak to bude zajímavý, co ta umělá. A tam vystoupil profesor z ČVUT a říká, prosím vás, přátelé, je dobře, že tady to téma jsme nastolili a opravdu my si musíme všichni uvědomit jednu věc. Je třeba dodržovat to první pravidlo, že robot vždycky musí o sobě prohlašovat, že je robot. A já, tak to je nějaký blázen úplně, ne? To je jako jasný, tak přijde robot, tak vidím, že to je robot. No a teď jsem viděl, že už opravdu existuje a jak to fakt exponenciálně roste, ten vývoj, že už za 5 let to nepoznáš, jestli je to robot nebo žena. Chceš tím říct, že když nám to nevíde s ženama, furt máme šanci s robotem? Furt je ten robot, no. Tak to nás čekají krásný. To ti maximálně věci. Zrezne a se dá nějak repasovat, no. Určitě na to budou opravny. Já ti děkuju. Libor Bouček. We'll be right back.